zdravím všechny na dnešní lekci Contemporary Fusion. Dneska se zase uděláme choreografii, která bude složená z choreografií, které jsme už dělali. Takže některé vás už, kteří jste sledovali choreografii předtím, nebo ty lekce předtím, tak už budete znát, budete vědět, takže se na to můžeme vrhnout. Ale předtím se trošku rozcvičíme. A jdeme na to. Tak začneme jenom hlavou, když různě pohybuješ hlavou. A furt jdeš hlavou. A ramena různě. A kroužíš celé obráceně a pojď hrudník vlny, teda kroužky a druhá strana. Přitáhneš pravou nohu vzad. A druhá noha vzad. Polo špičky, držíš, demi-plie, sejíš a releve, demi-plie, sejíš. Nohy od sebe a růžu, chytnej záchylky a přitáhneš. Tak přijdeš na jednu stranu na sekund, držíš. A přijdeš co nejníž zadek na druhou. A ještě. A naposled. A držíš. Přejdi dopředu. Zvedneš do střížky do Ačka a přitáhneš k noze hlavu. A vyjmi na druhou stranu. Doprostřed a vyrouj. Tak, super. Tak, a jdeme na tu vazbu. Byla tohle písnička, na kterou budeme dneska dělat vazbu. Teď jsme si udělali rozcvičku na ní. A jdeme na vazbu. Tak, začínáme, že stojíme v širší první pozici, ale užší druhé pozici, řeknu mezi. A máme kroužek, ruce ti udělej tenhle kroužek a zvednu si ti nahoru. Jo, takže ruce kroužek nahoru, to je raz nahoře a dva jdeš dolů, úplně dolů přejdeš do dřepu. Takže ještě jednou, raz, dva. Přejdeš na tři, přecházíš na druhou stranu a poufneš takhle loktem, jo, takže ještě jednou. Ča, ca, pa, ča. Aha. Ještě jedna, druhá, třetí, čtvrtá. Pátá vracíš, šestá ti vede ruka nahoru. A teď máš ruka na srdce, levá ruka jde na hrudník, pravá jde na hrudník a jedeš po těle až ke kotníku a zpátky nahoru. Ještě jednou celá. Ruce, dřep. Pravá ruka dopředu. Pravá ruka loktem stranou vpřed. Levá zvedne nahoru se ruka a máš levá, pravá, jedeš po těle a nahoru. Naposledy a jdeš. Cvak, cvak.
Přejdeš pravý loket, ruka dolů. Levá stranu, jedna, druhá. Přejíždíš dolů a zpátky nahoru. Jdeme dál. Teď. Levá noha, co je vzadu, ti udělá takový kopítko. Tam vyhodíš a přejdeš krok dopředu. A ruce máš tady a nosti otevřou a nachystáš se na piruetu, kde si přiložíš nohu ke kotníku vpravou. Takže máme, ještě jednou vysvětlím. Dodělali jsme dolů, nahoru. A kopítko, přejdeš, čtvrtá pozice, otočíš ruce v první pozici a vytáhneš se nahoru. Že přejdeš vlastně tu pravou nohu, kterou máš proženou u kotníku, tak přejdeš na ní a levá noha si propne stranu. Naposledy jsme tady a máš noha, přejdeš, pirueta, přejdeš do výpadu a jdeš z toho. Šase, kroužek rukama a zvedáš. Levá nahoru, pravá nahoru, přes kříž jde dolů a vytáhneš přes třetí pozici, to zvedneš nahoru. Takže celé, ještě tady ten kousíček řeknu, jsme tady a máš noha, přejdeš čtvrtá pozice, pirueta se otočíš, výpad, šase a máš levá, pravá, dolů, nahoru. Ještě jednou celé. Stojíme na začátek a máš ruce, dřep. Pravá vpřed, otočíš se, pravý loket, ruka vpřed, levá nahoru, levá na hrudník, pravá na hrudník, jedeš po těle, nahoru, jedeš kopítko, přejdeš čtvrtá, otočíš, výpad na pravé noze, kde mi plije levá propnutá. Šase za levou nohou a máš levá ruka, pravá ruka, dolů a nahoru. Tak zkusme to na hudbu. Ukážu. OK. Ještě jednou to dáme na hudbu, pojďme spolu. A ruce jdou na raz, raz, dva, tři, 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 Aha, dobře. Tak jo, skončili jsme. Že jsme otevřeli ruce přes třetí pozici a koukáme se nahoru. Teď jdeme úkrok. Levá noha jde úkrok a tělo se za tou nohou také ukloní, jo? Takže máme úklon a vyjede ti i levá ruka stranou, ti vyjede dlaní vzad. Takže jdeme a sem. Teď přidáš ruku na zápěstí, vyjede ti na loket, přidáš nohy k sobě. Počkejte. Jo, takže máš sem, na zápěstí, na loket, přijíždíš sem, přidáváš nohu k sobě, ruce máš na hrudníku. A z toho jenom otevřeš, jdeš takový jako doprava a stlačíš to pomalečku dolů. Takže ještě jednou. Máš jedna ruka leva, levá stranou, pravá zápěstí, loket, držíš takhle a přejdeš u toho, jo? Když jsi tady, tady, tak přecházíš a přecházíš, jo? Je to jeden pohyb, si to splně jeden pohyb, takže máš raz a dva a tři a čtyři. Jo, je to rychle. Jedna, zápěstí, loket, loket, přejíždíš, otvíráš a stlačíš. Naposledy držíš zápěstí, loket, loket, hrudník,
otvíráš doprava a stlačíš to. Teď se z toho pravá ruka vytáhne dopředu, kdyby jsi někoho chtěla, nebo chtěli jste tam někoho chytit. Ruka druhá se přidá, chytneš prsty, jo? Takže máš jedna, druhá, prsty chytneš. A z toho jdeš jenom sem, kroužek a vytáhneš si nahoru. Ruce dopředu vytáhneš do někoho, jo? Ukáž to ještě jednou. Takže stojíme, dodělali jsme ruce do třetí pozice. A jdeš do strany, jedna, druhá, třetí a čtvrtá, pět a šest, sedm, osm. Naposledy, takže máš levá ruka, pravá je hrudník, otvíráš, stlačíš. Jen pravá ruka vpřed, levá se přidá, chytneš prsty, kroužek. Jo, držíme ty ruce takhle, lokty vyvražené na hrudníku, takhle kroužek uděláme, jo. Takže máš pravá, levá, chytneš kroužek a máš, vytáhneš se dopředu, ruce vyhodíš. Když se něco drží, představte si a otevřete to, nějaký bonbony tam a to taky rozazujete. Tak jo, pojďme to ještě jednou naposledy říct si. Levá chytneš, jedeš, otvíráš, stlačíš. Ca, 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 fu. Aha, zkusme na hudbu. Marky ten začátek. So deep in your eyes, I touch on you more and more every time. When you leave, I'm giving you shots at home. When you leave, I'm giving you shots at home. Such a funny thing for me to try to explain. How I'm feeling in my pride is a one thing. Cause I know I'm tired. Aha, tohle jste rychlejší, jo? Takže ještě jednou se řeknu, jenom hudebně koukej. Tell you more and more every time. When you leave, I'm begging you not to go. A jdeš. Such a funny thing for me to try to get splash. Ba, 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 ba. Čoň. Naposledy. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name two, three times in a row. Such a funny thing for me to try to get splash. Ba, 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 ba. Čoň. Super. Takže. Pojďme to zkusit úplně celého začátku, až sem. Stojíš a jde ruce a kroužek. Super, ještě jednou naposledy na hudbu celé. OK, je to moc rychle, vím, ale to zvládneme. Tak, pojďme. Skončili jsme, pardon, takže jsme skončili, hodili jsme. A teď máme akcenty, je to takový jako caca, caca, jo? Takže máš caca, caca, fu. Jo, takže máš hlava, je to jako jedna, druhá, hodíš, zavřeš, jo? Takže je to odsud, jo? Pravá, levá, kroužek, hodíš bombony a jdeš. Jedna, druhá, fu. Tady to ven s ten pohyb je, když si rukama otřeš, dlaně od stehna a vyletí u toho levá noha, jo? Takže si otřeš a zavřeš. A ruce dáme sem, takovýho šejtru na břicho. Takže ještě jednou.
pam pam, pam pam, hoď, shaker. A nebude shakeovat. Shake, shake. Je to jenom o hrudníku, jo? Že jdeš nahoru ten hrudník vpřed a vzad. A to si máš trošku jako dřepy dělat, jako demiplie, jo? Takže máš shake, shake, ten druhej, pardon, ca, fum, máš shake, shake, a ten druhej ti zajedeš až úplně, ruce ti přejedou, teď ti vyjedou se dlaněma naproti sobě a rozeskočí se do druhé pozice. Jo, už se něco probodla dolů, probodli jsme dolů. Takže mám pam pam hlava, pam pam stehna, noha, shake. Ca, ca, fu, ča. Chytneš, když jste nějakou tašku chytla, chytneš tašku, pustíš ji dolů, hodíš ji na sebe. Já když jste jako nabereš a teď ji vyhodíš. Takhle, tak. Ca, ca, ještě jednou jdeš to, jedna druhá, hodíš, shake. Cvak, cvak. Přejedeš, zvedáš se, jdeš dolů, nabereš, pustíš, hodíš dozadu. Pojďme se zkusit na hudbu. Shake, shake, přejdeš, zastavíš, nabereš a hodíš. Teď nám jede pravá noha, oblíbený. Pata, špička, pata, špička. U toho, jak jsme hodili tu pravou ruku dozadu, jsme hodili, tak aby ta levé nebo to nic nedělala, tak pojedeš různě vlnu tou levou rukou a skončíš rukou tady k na pravým hrudní, vpravo na hrudníku. Takže jsme hodili, máš zvedneš dolů, hodíš a jdeš ca, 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 ca. Přidá se druhá ruka, levá, teda pravá, pardon. Pravá ruka ti dělá kroužek a zvedneš teď něco dopředu, jo? Něco, natáhneš se pro něco dopředu. Takže máme, chytneš, zvedneš a hodíš a jdeš. Pata, špička, levá ruka, vlna něco, sem, pravá ruka, dopředu, hodíš. Z toho přecházíš na levý nárt dolů, pardon, na levý nárt přecházíš a máš pravou nohu, takhle vykopneš nahoru. Kropou mi prsty. Takže sem, nahoru a jdeš dolů a vyhodíš sem. Teď z toho přecházíš na pravou nohu a máš takovou tady tuhle stojku v vozovkách. Takže ještě jednou, od tašky, držíš tašku, nahoru, dolů, vyhodíš a jdeš. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, osmá. Jdeš raz, dva, teď jedeš jenom na zem, už je poslední pohyb. Po zemi jedeš, zvedneš si nohy nahoru a přepadneš do mostu. Jo, nohy zvedáš přes pokrčení nahoru a přepadneš do mostu. A to je konec. Takže ještě jednou od tašky. Máš tašku. Zvedáš nahoru, jdeš dolů. Hodíš za sebe. Levá ruka ti dělá impro. Pravá noha ti jede otvíračku, jo? A jdeš. Ča, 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 ča. Tady se nadechneš. Zvýdechneš dolů,
noha ti udělá grand batman, fum, přejdeš, jdeš bokem, stojku, jdeš po zemi, leháš si a teď nohy jdou nahoru a přejdou do mostu. A to je vše. Tak, řekneme si to ještě jednou, pomalu úplně, jo? Tak, jsme tady u tašky, držíš tašku, až nahoru, dolů, hodíš. Levá ruka ti jde vlnky, jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, jo, máš nahrudník, nahrudník. Ruka ti jde spodem, zvedá se nahoru, nadechneš se, s výdechem jdeš dolů a teď si vyhodíš tu pravou nohu nahoru, jdeš zpátky s ní dolů přes pokrčení a přetáčíš tělo teď profilem do diváku, takže profilem do kamery a jdeš jenom takový skůček. Jo, je to jednoduché, to jsme užívali minule, že si rukama na úplně rukách se opřeš a jenom nohy těch kopnou do zadku, jo, dej to nic těžkýho, nemusím se bát, že přepadnete. Takže máš ten kopanec, z toho jdeš. Zpátky si sedáš na pravou nohu, pardon, na levou nohu moji, moje levá noha je to, a jedeš na zem, leháš si a tam zpívá slovíčko, ty tam tač, takže budeš chytat tu podlahu, jedeš tou, teď to nevidíte, ale pravou rukou jedeš po podlaze, přetáčíš se až na záda a teď máš nohy přes pokročení, zvedáš do svíčky, fum, a z té svíčky přepadeš do mostu. Tak, napijte se a pak to ještě jednou zopakujeme. Celá od začátku. Pojďme to, ten konec jenom řekneme tím na hudbu. Třikrát to pojďme na hudbu ten konec teďka, jo? Tak, konec. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me looking crazy right now. Your kiss. Yes, you know. 'Cause I know I don't understand. Just how you look. Got me looking so crazy right now. Your love got me looking so crazy right now. I'm feeling in my pride is the one I'm playing. 'Cause I know I don't understand. Pojďme spolu. Papa, ruka, jdeš dolů, noha, stojka, teď, ruka, a aha, dobře. Naposledy to dáme takhle a pak to projedeme celé jenom na povídání, na kusu. A teď, ruka jde noha, papa, ruka, a noha, jdeš stojka, před se, svíčka, stůj. OK. Super. Tak, pojďme si to říct celé od začátku v rychlosti. Tak, máme. Pozici začáteční a jdeš. Kroužek od loktu nahoru, pustíš to do dřeb. Pravá ruka jde dopředu, pravý loket z
zpátky vpřed a vyletí levá dopředu, zvedneš se. Hrudník, jdeš levá, pravá, přejdíš přes nohu až zpátky na hrudník a teď máš noha vzadu, čtvrtá pozice, nachystáš se. Otočíš si piruetu, demi-plie a přejdeš do výpadu na pravou stranu. Šase a teď máš levá ruka, pravá ruka, dolů a třetí pozice otvíráš. A jdeš. Levá strana. Pravá chytne zápěstí, loket, loket. Hrudník jdeš. Otvíráš a stlačíš. A teď jdeš. Pravá, levá, chytneš. Kroužek a pustíš bombony vpřed. Caca. Pravá, levá. Pravá, levá. Hodíš nohu a máš shaker. Shake, shake. Stůj. Zeskočíš. Tašku zvedáš, nabereš, hodíš. A jde levá ruka, vlna, nebo jakýkoliv pohyb a pravá noha jede, pravá, levá, pata, špička, pata, špička. Ještě jednou ukážu. Pata, špička, levá ruka, hrudník. Levá, pravá se přidá, tedy ještě tou pravou, musíte někde vidět, ale pravou děláš takový náběr a chytneš si, jo, takže máš náběr, chytneš. A ty to spouštíš dolů a jdeš pravá nahoru do sekundu. Přecházíš dopředu, ale teď jdeš profilem divákům. Stojka. Jdeš pravá noha, pravá ruka po zemi. Přetáčíš se na záda. Nohy jdou do svíčky a přepadneš do mostu. OK. Tak jo. Tak. To dáme celé na hudbu. Koukejte, jo, nejdřív. Je to trošku těžší dneska. Tak čeká se a pojď. Levá, pravá, dolů, hoď. A levá, dež, dež, dolů. Stač. Pa, pa, pa. Bonbon. Pa, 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 pa. Shake, shake. Za, za. Taška nahoru, dolů, hoď. Za, za. Za, za. Hoď. Second. Jedeš krize. Víčka. Hoď. Aha, chvilička má skoro minutu. Tak pojďme to ještě jednou. Ještě jednou a pak to dáme naposledy už, jo? Pojďme. A snažte. Tak, tak, dolů, nahoru, noha, toč, stůl, šase, pam, pam, dolů, hoď, až, tak, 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 dolů, pač, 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 bonbon, ča, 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 še, še, tak, hoď, a teď, jdeš, pam, pam, hoď, steko, dolů, stoj, jedeš, a OK. Vydýcháme se chvilku, napijeme se a dáme to celé naposledy úplně. Dáme to celé naposledy a na konci, do konce toho refrénu, si uděláme improvizaci. Nebo si uděláte doma do UFO diváku, budeš si tančit, tak si budeš chtít, budeš dělat, co chceš, jo? Bych vám chtěl poděkovat za to, že jste koukali každý čtvrtek na mě a na moje lekce, že jste se mnou cvičili. Doufám v to, že jste nestyděli s burgerem a s bramburkama v puse, teda v ruce a nekoukali na mě, jak cvičím, jak se potím. A děkuju, že jste byli takhle se mnou a rovně se brzo uvidíme zase
buď v centru tance, nebo zase někde jinde na tanečním sále, že si pozatancujeme. Děkuju moc krát a teď pojďme na poslední tu vazbu. Když nebudeš vědět, improvizuj. A pojď. Looking so crazy in love, got me looking so crazy in love.